Ty kráso, co to se děláš, Andru? Ty už tam skáčou, ale hodně tam. Vy jste mi tam jako vážně hodili můj telefon. Ale neuhází. Já jsem vám říkal, házejte mi tam normální věci. No, tak my jsme ti to tam dali schválně, kámo. Já ti dám, že se fuj, kámo, neházej mi tam ty ryby. Čau, já jsem Profizi a vítám vás z svého dalšího videa. Lidi, v dnešním videu bych si chtěl zahrát s klukama takovou challenge, kdy budeme hádat, co se nachází v tomhletom akvárku. Myslím si, že by to mohlo být dost zajímavý, protože jsem si pro kluky připravil dost šílený věci, takže rozhodně nebojte a sledujte. Každopádně, pokud jste tady na tom kanále noví, tak nebojte, běžte dolů a klikněte na to červené tlačítko odběru, můžete i vedle na tlačítko zvonečku, ať se vidíme třeba i zítra. Tak jo, já už to nebudu okecávat a pojďme do toho akvárka rovnou nalejt vodu. Tak, můžeme nalejt vodu, jinak lidi, dneska jsem tady společně s Víťou a Domčou, čauši. Čau. Takže můžete jít asi na to, každopádně je tady s námi dneska i Borisek, ahoj Borisku. Jinak lidi, jeho Instagram je v popisku videa, tak se určitě mrkněte. Přesně tak, běžte do popisku, máte tam jeho Instagram a stejně tak jako Domčův kanál, který je taky v popisku, takže nebojte, běžte do popisku a dejte odběr a follow Boriskovi. Lidi, jako první věc jsme si připravili pro Vítu takovýhle párky, tak uvidíme. Přesně tak, lidi, podívejte se na ně, myslím si, že bude Vítě dost překvapený, co to tam má. Takže Domčo, hele, můžeš to rozbalit a hoď to tam pořádně, vůbec se toho neboj. Ty kráso, to se děláš, Andru, ty už tam skáčou, hele, hoď je tam. Ale tam jsou i v tom obalu. Fakt? No. No tak to nevadí, tak aspoň to má zabalený, pak si to může jí sníst. Lidi, myslím si, že na tohle to nemá Vítě šanci přijít, takže pojďme ho zavolat, jsem zvědavý na jeho reakci. Tak lidi, Víťo, jsi připravený? No, jako asi jo. Tak jo, hele, tak můžeš jít, pojď. A už to držíš, viď? To je nějaká guma, ne? No, hele, je jich tam víc. Víc? No. To jsou nějaký modelíny, ne? Ne, ne, ne. Jo. Nejsou to modelíny? Nějaký jiný ty? Ne, to křuplo. Jo, ty jsi to ty jsi to prasknul, Víťo. Tak co, nějaký tip, co to může být? Nevím, podle mě to je nějaká modelína. Modelína to není, hele. Ale proč je tu víc? Určitě to znáš, hele. Určitě se necháš podat, hele. Aby já vím, co to je. Co to je? Jsou párky. Jo, máš pravdu, ajaj, Víťo, ty jsi to poznal, jo, ale super. Ale kvůli tomuhle jednomu, jak je takhle. Jo, takhle. Ten obal. Wow, ty jo, ale poznal jsi to dobře, máš bod. Takže Víťo, gratulujeme a další den nazadu. Lidi, pro Domču jsme si připravili takovou lahvičku z Red Bullu, která není vůbec z Česka, je od někač z Číny nebo z Japonska, takže ji tam takhle vložíme. Tak, a jsem zvědavý, jestli na ní přijde, jo. Víťo, mám ji zavíčkovat nebo ne? Asi, no, jo. Tak jo, zavíčkuju jí. Tak, super. To jsem zvědavý, tyjo lidi, pojďme ho zavolat. Tak, a Domčo, můžeš jít hádat, hele. Já se docela bojím. Můžu? Jo. Je to studený. Studený to je, no. Co to je? Tak co, nějaký tip? Tyba, to nezmáčku. Zkus si tipnout aspoň. No to je nějaká lahvička, man. A tipneš si aspoň jaká? Víš, co si myslím? No. Že to je ta lahvička, na, ta Red Bullová, ne? Sakra, že lidi, jo? On se jde naše videa, tyjo. No, Víťo, to jsme moc nevychytali, hele. Tak co se dá dělat, no? Dobrý, ale uhád z toho, hele. Se napí. Mě to bylo jasné. Takže zatím jedna jedna a jdu nazadu. Lidi, jako další Profizio jsme si připravili takovouhle krabičku a v tom byly nějaký těstoviny, takže uvidíme, jakou bude mít reakci, takže mu to tam takhle položíme. A můžeme ho přivolat. Dobrý. Vůbec nic nevidím, lidi. Tak můžu? Můžeš. Co to je? Máš nějaký tip? Ježiši, co jste mi to tam dali, tyjo? To je jaká kostička? Ne, a? Ne, tak úplně no. Co to je? Jaká... Tyjo, tak to nevím. A tak můžeš se nechat podat. To je nějaký papír, ne? Tak nějak se to dá říct. Tyjo, nějaký papír, lidi, tyjo, co to může být? Ty kráso, co si to na mě připravili? Já bych řekl, že to je nějaká zavírací krabička. No máš pravdu, ale jaká? Ty kráso.
No jaká, tak to fakt nevím, víš. Jaká krabička to může být? Tak uznal bych ti to za 0,5 bodů. No, půl bodu. Od čeho je to krabička, nebo? No. Já fakt nevím, ježiš, co jsi si na mě připravili za krabičku. Je papírová asi, ne? To. No, tak... Ale od čeho je, co tam bylo předtím? Ježiš, jak já to můžu vědět, jo. Víš, kolik je krabiček na světě? Necháš se podat? Budeš mi půl bodu, tě pane. No, tak aspoň půl bodu. Co to je? Tak to je krabička od těstovin. Ježiši Maria, to si děláte srandu, ne? Jak jsem to prostě mohl vědět, lidi? Co to je? Co jste si to zase na mě připravili tady? Takováhle krabička od těstovin, tyjo. Ještě se rozkládá, ne? Tím, jak jste ji hodili do vody. Fuj! Tak, dobrý lidi, takže krabičku bychom měli za sebou a teďko jde nazadu zase opět Víťa. Lidi, jako další jsme si pro Víťu připravili takovýhle nanuk, který si myslím, že bude dost ledovej, takže Domčo, vyndej ho. Právě jsme ho vyndali z mrazáku. A aby to měl Víťa těžší, tak co Domčo? Tak z toho vyndáme tu tyčku. Přesně tak, a tu dáme zvlášť. Aby vůbec netušil. Ty jo, no tak teď to má hodně těžší, tak to tam hoď už takhle celý. Dobrý, ty já si myslím, že by na to nemusel přijít. Já si myslím, že taky ne. Tak jo, super, hele, takže můžeš to zamaskovat rychle a musíme ho zavolat, než se to rychle rozteče. Tak lidi, Víťa už je tady, jinak Víťa by myslel takovou fintu, že za dvěma poslouchá sluchátka, takže doufám, Víťo, že jsi měl dost nahlas tu hudbu. Měl. Tak jo, hele, tak můžeš jít na to, pojď. Ty krása. Sliz, ne. Ne? Sliz. Není to sliz, hele, zkus hádat. Fůj. Ještě dál. Fuj, co to je? Tak co, nějaký typ, Víťo? To je nějaká... Fuj, ale to je hnusný, já to nebudu tam šáhat. Počkej, jak nebudeš šáhat, to není hnusný. To je ten řez takovej. Jaký řez? Já nevím, já si nemůžu... Takže spolu... poslední možnost, ne, Víťo, co vím, to teda je? Já vím, to žádej, ne. Ale je to pěkně nechutný. Takže co to je, Víťo, poslední možnost? Ale já vím, to je ten řez, proč mléčnej, ale já nevím, jak se jmenuje. Jo, myslíš Kinder Pingvík? Jo. No, tak ten to není. Necháváš se teda podat, Víťo? Jo. Tak já ti to řeknu, co to je. Ten nanuk. Je to... Jo! Fuj, ale je to teda pěkný. Je to Magnum, Víťo. Fuj. Ty jo, čekal jsi to? Ne. Víte, co na to teda říkáš? To pěkně hnusný. No to teda ty jo, ale nepodrazili jsme tě, hele. Měl jsi i dost velký nápovědy, takže myslím si, že může jít asi další nazadu. Lidi, jako další jsme si pro Domču připravili takovýhle ryby, který jsou teda zmražený, bohužel nejsou živý, ale to snad nevadí. Myslím si, že i tak mu to přijde divný a jsem zvědavý, jestli na ně přijde. Budeme před ním dělat, že jsou živý, ty jo. Tak jo, pojďme na to. Ty, tam je zima, lidi. Jo, lidi, Domče tam byl jenom tričku, takže teda. Ty jsi teda silák, dobrý, no. Víťo, takže můžeš se připravit. Jdeme odkryt naše překvapení. Tak, Domčo, a můžeš hádat. Jsem zvědavý, co jste mi tam dali, doufám, že to není nic živýho. Tak teď jsem zvědavý. Fuj, co to je? Pojď, hádej. Fuj, teď je to slizký. Není to slizký. Je to příjemný na dotek. Pojď, až se to nekousne. Hele, je to živý. Ale není to nějaký zvíře? No, hele, dá se říct, že jo. Fuj. Fuj, jau! Bacha, má to zoubky. Ať tě to nekousne. On ty zoubky moc nebolí, ty. Jo, teďka. Aha, to je nějaká plout, no tak to je ryba, že jo? Ano, je to ryba! Podívej se na ní. Jaká ryba? No, tak jsme ti to tam dali schválně, kámo. Já ti dám, že jsi... Ne, fuj, kámo, neházej mi tady ty ryby, fuj, kámo. Ještě tady je druhá, ty. Fuj, fuj, ble, fuj, to si děláš srandu, no, kámo. No, nedělal jsi srandu, ještě jednou mi to sem hodíš. Ale jako tady nám nemůžeš házet, kámo, po místnosti ryby. Teď to tady bude smrdět rybinou, kámo. Fuj. No, to si dí umej, no. Lidi, původně jsme tady pro Fizio měli připravenou takovou pískací hračku, ale jelikož si tady nechal svůj mobil, tak mu ho tam dáme a snad to neuhodne. Tak pojď, Víťo. Je masakr. Jsem zvědavý. A jdeme pro něj. Tak pojď, můžeš. Já bych se bát, lidi? No, boj se. Je to živý. Je to hodně živý. Fakt je to. Je vy to jste živý. Mi tam dali nějakou další rybu, ne? Ne, je to živý, ale. No, tak to jsem zvědavý. Ne, ale jestli to fakt živý hoši, tak to ne, to fakt jako... No jako, plave to tam. Budu naštvaný, jo, jestli to bude živý. Je to živý.
A tady není, nebo tady je něco na dně? Co to je? No, můžeš to zkusit přelomit. Nebo zlomit. Co to je? Taka. To zmáčkni. Destička. Zkus to promáčknout. Jak? To nejde ani. To je tvrdý. Tak to zlom. Ne, počkej. Co to je za destičku, tyjo? Co to je? Děláte si ze mě srandu? Vy jste mi tam jako vážně hodili můj telefon? No ale neuhádz to. Já jsem vám říkal, házejte mi tam normální věci. Ať už je to živý nebo ne, ale ne můj telefon, jako Domče, to si děláš fakt srandu. Já jsem tě ho tam nehodil. Tak jo lidi, takže jsme už asi úplně na konci. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně nebojte a klikněte na tlačítko lajku. Domčo, kolik tady mají dát lidi lajku? Ale jako jsem říkal na začátku, dávejte 20 000 lajků. To je dobrý číslo, takže rozhodně nebojte a dole klikejte. Každopádně ještě na závěr taková rada pro vás pro všechny. Dávejte si pozor, kde necháváte věci, protože jinak vám můžou přijít kamarádi a hodit třeba do akvária, jo, opravdu. Nejste moc normální. Tak jo, já doufám, že se uvidíme příště. Pokud jste náhodou ještě neklikli na tlačítko odběru, tak nezapomeňte a klikněte a vedle můžete jít na tlačítko zvonečku, ať se vidíme třeba i zítra. Tak jo, mějte se hezky a čau! Čau! Ještě nevíš, co si psát k Vánocům? Zkus napsat Ježíškovi o ten nejstylovější merch a možná se ti to splní. A hned potom nezapomeň kliknout na tlačítko odběru a vedle na tlačítko zvonečku, ať se uvidíme hned zítra. Měj se hezky a čau!